Vypadáš dneska nějak šťastně? Co se stalo? Alles gut, Flo. Gehen wir. All I want is a man that takes control. But I'm so used to men who just wanting sex for their own pleasure. I just take control myself. So I was different. I feel like you could handle me and give me the pleasure I need. Show me. Cože? On si vážně myslí, že má na všechny ty věci nárok? To je pitomec. Ale zlato, teď na tom nezáleží, teď on to stejně všechno jednou zdědí. Tak přeci jenom ti to naštvalo.